Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že natočím video, protože je krásně, jak můžete vidět asi, a chci vám říct, že už mám počítač konečně, takže super. A už mám aktivovaný Eurotrack, plnou verzi dokonce už i, a teďko jdu za bráchou, který nevím kam šel, teda kudy šel, ale někde se najde, a šel prej za babičkou a za dědou nebo za kamarádem, já nevím kam šel. Fuj, a blbě se mi dejchá. A dneska možná natočím vlog na kole, takže se můžete na co těšit. A jo, budu si kupovat ty boty a asi natočím unboxing na ně. A i smartwatchky si budu kupovat, takže taky unboxing další. A hry už nepotřebuju, to mám aktivovaný, Minecraft mám Eurotrack a American Truck Simulator, pak tam mám, co to tam mám? Farming Simulator 2013, ale ten nějak jako to blbne, nebo co. A co tam mám všechno? No to je asi všechno, co tam mám. A jinak budu si možná kupovat GTA 5 příští školní rok, příští pololetí, takhle, ne školní rok, to byste se asi nedočkali. A budu si kupovat to GTA 5 teda a možná budu taky natáčet, když to bude fungovat. Fuj, a já si chcípnu dneska. A doufám, že toho bráchu najdu rychle. Takže teďko půjdu trošku rychlejš, abych ho zastihl, a jede auto zase. Fuj. A možná vám natočím video u babičky a u dědy, když mi to dovolej. Takže uvidíte babičku a s dědou. No, babičku s dědou. Ne babičku a s dědou. A nebo kamarád, já nevím kam on šel. A doufám, že ho najdu, protože jinak jsem mrtvej. A jsem unavený dneska, ale upovídaný, jako vždycky. Vždycky natáčím videa, když zrovna mám náladu natáčet a když zrovna potřebuju povídat, tak natáčím. Fuj. A jinak můžete mi říct, teda můžete mi napsat do komentářů, nebo vlastně můžete i říct, to je jedno. Prostě mi napište nebo řekněte do komentářů, jak se vám líbí grafika mýho telefonu, protože teď jsem se to nastavil tak, že mám ještě lepší tu grafiku. Takže doufám, že to bude hezký, ale zase v těch slunečných místech tam skoro nic není vidět. Jako třeba teďko. Teďko jsem skoro celý černý. Prostě. Ale jde to prostě blbě vidět. V tom je jediný problém v těch telefonech, že vás tmavějí, když jdete na sluníčku. A do toho Eurotracku si budu stahovat i módy. Teďko jsem si tam stáhnul mod na zimu, ale nejde mi spustit nějak. Nevím proč, ale doma to ještě zprovozním nějak. A doufám, že mi to bude fungovat. Fuj. A jinak mám telefon Huawei Y5, to myslím, že jsem už psal do komentářů, ale jenom se ujišťuju radši, aby to v tom videu bylo. A má zepředu, myslím, že 6 megapixelů tam psali, ne, vlastně ne, jo, no 6 megapixelů a na zadní kameře má nějakých 12.
Fuj. A proč musím jít tak rychle? No vím, proč musím jít tak rychle, ale proč musí být takový vedro, jsem chtěl říct. A teď jdu teda pro toho bráchu, když ho najdu. A jestli jste si všimli, tak mám ty sluchátka, co jsem vám o nich říkal v tom jednom videu po narozeninách. A doufám, že ten zvuk je úplně nádherný. Protože v těch prvních videích tam to bylo takový jako nic moc. Takže doufám, že tady to video už bude mít lepší ten zvuk, protože jsem si ty sluchátka nastavil tak, aby měly lepší jak se to říká, lepší snímání zvuku. Jak tak koukám, tak tady brácha není, takže je možná už tam. A nebo jde zpátky. Protože on chodí rychle. Takže nevím. A hlavně ani nevím, kudy jsem šel. Teda, kudy on šel. A já mám asi slyšiny. Protože jsem teďko bráchu slyšel a nevidím ho nikde. No, najde se. A co jsem to chtěl říct? Jo, a jestli chcete ten vlog na kole dneska, tak to musím za prvý to dát rychle na YouTube, abyste mi mohli napsat. A musíte mi napsat, jestli ho opravdu chcete, ten vlog na kole. Protože já dneska tam budu montovat takovou věcičku, která přemontuje tuhle tu část na selfie tyči. Počkejte, teď vám to pauznu. Tuhle tu věcičku na té selfie tyči a to je takový, tahle ta věc, tohle. A tam je šroub, do kterého se namontuje, počkejte, do kterého se namontuje tam to stříbrný, jak tam je. A tím se právě tím pak můžu natáčet videa na kole. A chuj, pavučina. Nemám rád pavučiny. A jinak ta selfie tyč, tu mám už asi 4 měsíce. Nevím, nějak tak. Prostě od začátku prázdnin až do teď. No, vlastně měsíc před prázdninama. No, nějak 4 měsíce to už budou. To už nemám tak dlouho, jo. A to mě ještě drží. A mě se zase to posouvá. Nevím proč. Budu si kupovat novou, tu s tím tlačítkem na rukojeti. Teďka mám takovouhle obyčejnou. Takhle. A zapínám to tlačítkem na sluchátkách. A vypínám to taky tím tlačítkem na sluchátkách. A můžu si dávat hlasitost, abych mohl slyšet sám sebe. Takže to je na tomto dobrý. A hlavně jsou na Bluetooth, to už jsem říkal v tom minulém videu. A já si už se zblázním. Doufám, že ho potkám někde, bráchu. Ach jo. Doufám, že šel tam, kam mu říkal, že jde. Že nemám rád, když tady projíždí auta všude, okolo mě. Všude, kde jdu, tak tam jede auto. To je divný už. Tak a teďko dám pauzu a uvidíme se za chvíli.
A se to nahrává už. Takže já vás vítám zpátky a teďko šlapu do kopce zrovna a spustilo se mi to nějak samo, nevím proč. Takže budete mít chvíli skoro ticho v tom záznamu, jenom funění a vzdychání. A nevím, jestli tady najdu bráchu, protože nevím. Prostě nevím, jestli jsem opravdu šel. Takže já teď jdu ho najít. Budeme ho hledat spolu. Ježiši, schody. Schody prostě. Hrůza. Zase šlape do schodů. Co jsem tomu udělal? Všude schody. Dřív tady byly méně prudký ty schody. Tak, teď jsme tady už. Tamhle bydlí v tom zeleném paneláku babička s dědou a tam bydlí kamarád. Takže já jsem tady zpátky a teď už jsem tu i s bráchou. Haló, pozdravit. A našel jsem ho, teda respektive on našel mě. Jsem ho našel, teda jsme se našli prostě tady na luně, prostě venku. A nasaď si tu čepici, protože budeš mít úpal. A měli jsme takovou příhodu, že jsme šli k Vietnamcům koupit baterku jednu do jednoho laseru, který mám doma na pistoli, a nějaký chlapeček na mě: máš penízky? No mám, no. A já nevěděl vůbec proč. A on na mě: a koupíš mi něco? No a kde máš maminku? No, maminka je doma a nemá penízky. Takže jsme se tam pomalu váleli smíchy na zemi. Pak v tom krámě tam přišel. Ne, přišel. Tak přišla ta jeho maminka a zeptala se ho: co tam děláš? Co tady děláš? No, jdu si koupit tohle. A ona na něj: ale ty máš korunky? Nemám. Ale chlapeček jo. A prostě děti. Otravný, žebravý, jako žebra. Opečený. Někdy nenormální. No, někdy jsou normální, ale jenom někdy. Ale nenormální, říkám. A teďko, no vlastně nemůžeme jít navštívit paní Čecháčkovou, ona je zavřená. Nebo možná jo. Prostě půjdeme okolo paní Čecháčkový a když tam bude, tak vám natočím video. A když tam nebude, tak vám ho natočím, kdybych ho mohl natočit. No, třeba příští týden bych vám ho natočil, protože tam je to fakt jako hezký. A nebo bych vám to natočil u kantora, u nás na praxi. Ale to zase taky příští týden. Takže jestli tam nebude paní Čecháčková, tak vám ho natočím příští týden.
A když tam bude, tak vám ho natočím dneska, to video, jak to tam vypadá. A to zase taky se mi stalo, že kamarádka, která tam je teď na praxi, spolužečka, tak se mě zeptala, jestli tam nechci jít to na praxi. Já jsem tam totiž už jednou byl, dvakrát vlastně. Jeden půl rok a druhý půl rok. My se totiž vždycky střídáme po půl roce na pracovištích a já jsem tam byl rok. Takže takže jsem tam byl takhle dlouho. A teď mě dali ke kantorovi. A moc se mi tam za začátku nelíbilo, ale nakonec se mi tam už líbilo. A ona se mě na to zeptala, jestli chci jít k Čecháčkový. Já si musím nastavit self-teď zase, protože mě už bolí ruka. Ještě trochu. A jsem jí řekl, měla se vzpomenout na začátku, protože teďko už tam prostě chci zůstat kantora. Takže jako nevím, proč se mě na to vůbec ptala. Tak jsem jí řekl, že jedna kamarádka další ze třídy, ta by chtěla, teda jako to, že ta by tam klidně šla, ale musí se s ní dohodnout a musí se dohodnout hlavně s naším panem, který nás má na starosti, a musí se domluvit s mistrovejma. Za prvý s tou od Čecháčkový a i z kantorů. Od kantora. A takže prostě to máme takhle těžší a teďko musím zase nastavit. No takhle je to už dobrý. A už se mi dokonce i zlepšil ten obráz, jak jsem vám říkal. A mně se to zase hejbe. Už se zblázním z toho. Fuj! Pavouček na mě visel. A my jdeme teďko se teda projít a natočíme vám to. A teďko jdeme k té Čecháčkový se podívat, jestli tam je nebo není. Když tak vám natočím jenom ten barák zatím a zbytek uvidíte potom. A když nám to samozřejmě dovolí, to jako se musíme zeptat, než budeme něco natáčet u nich. A no prostě se jí zeptáme. A když tam nebude dneska, tak to natočíme příště. Co se dá dělat? Prostě buď jsou lidi doma, nebo ne. To je stejně jako my. My taky jsme někdy doma, někdy třeba na zahradě, někdy úplně tamhle v háji někde. No, to jsem vlastně už říkal ve videu, ale můžu to říct znova. Pojedeme na Pravdu a tam budu natáčet další vlogy a natáčet, jak pečeme prase na ohni. A zase se mi to sklopilo. A jinak, co jsem to říkal? Jo, a budeme tam trhat houby. Minule jsme jich přinesli docela hodně. A budeme zase sbírat dříví, takže to taky natočím. Možná. Ale zase podle toho, jak mi vystačí baterka. A teďko mám zase ozvěnu v sluchátkách. Takže já si to stiším. Tak. Zkouška. Jo, teď už je to lepší. Teď už nemám ozvěnu. A teďko jdeme teda tady okolo Čecháčkový. A pak půjdeme asi přes Proboštov někam, nevím kam, ale asi lesem půjdem, aby jsem vůbec mohl něco vidět v tom videu. A teďka se mi udělal hnusný zvuk ve sluchátkách, takže doufám, že to tam nebude slyšet. Co? Koupíme si něco k pití. Pojď to za 5 korun, jo. Pojď to za 5 korun, nic neseženeš. A nebo za 10 korun. Leda, že by byla paní Čecháčková doma v práci. Ale kaštany. Ne, nebudu je teďko sbírat.
nejsou jedlí, tak nebudu nazbírat. No, to nevadí, že nejsou jedlí. Jabka. Ale ty jsou za plotem. Jakoby plotem. Takhle vypadá plot lidi, jo. Fuj, a dneska jsem fakt jako udejchanej. Já taky. A ještě k tomu mám takhle dlouhý rukáv, protože ráno mi prostě padlo pod ruku nějaký triko, tak jsem si ho vzal. A vypadá to, že doma, že v práci nejsou. Jinak takhle to tady vypadá. A on tam fakt nikdo není. Mají tady zatažený řetězy, mříže. Takže tím pádem tady nikdo není, takže aspoň máte záběry z toho baráku. Ne z toho baráku, to bude příště. A já už jako mám dost, Vojto, toho vedra. Jdem už radši domů. Ne, nejdeme domů, Kam? jdem se projít. Na chvíli by tu A já vím, co můžeme zkusit, Vojto. Jo a jinak, ten kamarád, co jsem vám říkal, ten byl doma sice, ale musel pracovat. A babička s dědou ty zase naopak nebyli doma vůbec. Takže jako, nevím. Jo a kdy to bylo? Ve čtvrtek, viď? Ve čtvrtek jsem potkal faninky s jedním fanouškem a ty byly úplně, jako jo, byly super, byly v pohodě. Ne jako Denisovo nebo Hogiho a tyhle ty. A mně se to zase přenastavilo. Počkejte lidi. Jako jo, byly super. Takže holky a kluků, tím vám chci říct, že jste lepší než nějaký ostatní fanoušci youtuberů. Takže jako jo, bylo to dobrý potkat fanoušky, akorát, že jsem neměl propisku, takže jsem se jim nemohl podepsat. Ale udělal bych si se mnou fotku a ty kam jdeš, Vojto? Jo, ale udělali si se mnou fotku a šli dál zase. Povídali jsme si a šli dál. Chtěli, abych natočil video, ale tím se vám chci omluvit. Já prostě jsem v ten den prostě měl toho hodně. Ale natočil jsem Eurotrack, ale ten ještě není na YouTube. No, na YouTube, ne na Facebooku. Ale, co jsem to říkal? Jo, ten ještě není na YouTube, protože to prostě, jako musíte pochopit. Já to mám na Place TV. A tam to jde prostě blbě na to YouTube dávat. Protože tam musíte asi 50krát kliknout na share it. A furt dokola. Takže prostě to mám na dlouho. Ještě dneska budu šerovat. Takže třeba zítra to bude. Ale když se teda dostanu k počítači dneska. A hlavně když mi to bude fungovat. Já jsem se lekl. Hele, kočka. Ahoj. Tak ne, no. Tak vidíte, ani kočky se mnou nechtějí mluvit. Ještě, že mám vás, fanoušky. Vy aspoň se mnou, no vlastně jako nemluvíte, ale to mohli byste mi napsat do komentářů třeba jakou challenge natočit. A různý ty otázky, co se vás ptám ve videích. A hlavně mi napsat, jaký RC auto si mám koupit. Protože chci koupit nový těm botám a je na výběr Rally Volkswagen za 600, pak nějaký ve výprodeji za nějakých kolem 500 a některý i 3 a 200 a takhle. Prostě je levný, protože jsou ve 20% slevě v Planeu a no a to je všechno. To jsou asi všechny. No, to jsou všechny.
A Vojto, my jsme šli úplně špatně. No to je jedno, půjdeme po hlavní. Nechci po hlavní. Já už jsem unavený. Nechci po hlavní sračce. To je silnice. No ale Vojto, jinudy se nedá jít. Víš, k jakýmu kamarádovi myslím, Vojto? Ne. Akorát nevím, jestli tam bydlí ještě furt, protože jsme ho tam dlouho neviděli. Myslím, že Tadeáš, nebo jak on se jmenuje, Vojto? Nevím. Ten, co chodil s Máňou na housle, nebo co to bylo? Tadeáš. No, myslím, že jo. Nebo... Ne, Matyáš. No, Matyáš. A my jsme mu furt říkali Matěj. Ale ne, nejdeme tam. To je daleko zase. Vojto, Jirku jsem dneska potkal. Ten je tak hnusnej dneska. Já. On prostě je bez nálady. Jestli jste viděli moje video, jak nás honili policajti, ale teď nevím, na jakým to mám. Jestli na tom úplně starým kanále, který mi nefungoval vůbec, anebo na tom novém, co mám teďko, tak tam prostě jsem byl s ním a jakoby nás honili policajti. Můžeme jít Teďko musíme počkat to. Co? Můžeme jít k tomu kamarádovi, co bydlí tam, tak na něj udělat. Kde? Teď to počkej, teď tě neslyš. Přejdeme to. Pojď. No, jakýho jsem myslel? Péťa, myslím, že se jmenuje k tomu, Nevím, ale nevím, jestli je doma, Vojto. Ten bydlí ještě dál než Matyáš. No, ale stejně se chci projít do toho, do lesa. Ale nevím, jak dlouho máme čas. A já úplně splývám s tím okolím, Vojto. Myslím toho, co bydlí tady někdo. Tady někdo bydlí? Jo, ten. Myslím, ale možná bydlí. Tak mě naváděj. Jak jsem jednou hrál to GTAčko. To je Péťa. No. Ale ten je daleko, ten je skoro u tety Míly. Ne, ten by to... No to jo, ale tady takhle dál, než Matyáš. Hlavně já nevím ani, jak dlouho máme čas, Vojto. Počku, kde? No já právě nevím. Tady furt rovně. Já vím. A co jsem to chtěl říct? Jo. A kdybyste chtěli challenge, tak napište do komentářů, jaký byste chtěli. A napište mi, jakou si mám koupit kameru, protože já tam totálně nejdu vidět. Totální něco tam jde vidět. Vidíš to. Fuj. Teď jdeme teda v Průvoštově a teď jsme u školy. To je tady ten barák velikánský, který se mi ani nevejde do závěru. Hele, školní jídelna, Vojto, jdeme se najíst, ne? Ale budeme si muset zakazit to. No nemůžeme, protože ani nemáme to systém, který tam mají. Ani nevím, co tam mají. A hlavně jejich jídlo stojí za houby. Takže teďko to pauznu, teda teďko vám to střihnu a uvidíme se zase za chvíli. Takže teď bude střih, jo? Čau. No, musíš říkat. Oni tady nejsou. Tak nic. Co? Nejsou. Nebo jo? No. Jo. Takže už jsem tady zpátky se sušenkou.
A byli jsme u těch Vietnamců, jak jste mohli vidět, protože mě to nepůjde vystřihnout určitě. A jestli vám nevadí, tak u toho budu jíst. Nechci dělat radši reklamu. Ještě budu mít problém. Ale ne, udělám vám reklamu. Takovouhle sušenku mám. Nevím, jestli to tam jde vidět, ale tahle ta firma vyrábí i tofíka. A tohle je úplně výborný. Ale táhnou bavoráka. A je moc dobrá ta sušenka. A doporučuju vám ji. Nevím, jestli to budou prodávat všude, ale já jsem to kupoval tady u nás, protože to je Vietnamců. A měli to tam za 5 korun. Takže to mají hrozně dobrý. Teda dobrý, levný. A teď půjdeme lesíkem, až tam dojdeme. A počkat, tady vlastně nevím. Jo. Vojto. To byli fanoušci a fanoušek a faninky. Sakra. Nevím, jestli jste je v tom záznamu viděli, ale to byli oni tam vzadu, takhle. Tam trhali ořechy. Trhají ořechy. Fuj, ještě, že se mi do videa aspoň nepletou. Hele, klíče. Já vím, já prču z tebe. Teď půjdeme teda do toho lesa a půjdeme domů. Tam si brácha chce vzít peníze a já si taky asi vezmu peníze nějaký. Hele, kočička. Budeš na videu, na YouTube. Na videu. Na YouTube prostě. Ta sušenka je fakt výborná. Lidi, přestaňte jíst horálky. Jeste tu Tastino, nebo co to je. Mléčnou ještě k tomu. To je fakt jako výborná. Vy to pamatuješ časy, když jsme chodili na pískoviště. Když jsme co? Když jsme chodili na pískoviště. Jo. Ale teď můžeme No, chodíme občas na pískoviště, ale už ne tolik, Vojto. Jdem teda na pískoviště někdy. Protože se mi nechce. Radši chodit za holkama. Jo. Ne, kecám, radši natáčet videa. A jíst sušenku. A pít fantu nebo mirindu. Fantu a mirindu moc ne. Jo, to je výborný. To spíš pepsinu. A nebo energiaky. Ne, energiáky ne. A nebo A Pepsi. totálně nevím, co udělat s tím obalem. A nebo Coca-Colu. Vylejte teď celou bez nárychů. Pepsi je lepší, Vojto. No, kola. Pepsi kola. A mě už umírá ruka. Protože mi furt tak tyč padá. A já jsem mám špinavou pusu. Nejde to moc vidět, stejně nejdu vidět celý. Vojto, otevřeš mi koš po pálnici? Jo.
Ale oni už udělali silnici. Ale ještě tu To je hustá. bagrem. Pojď to po pevnici. Dělej. Takže teď jdeme tady po té cestě a, a dojdeme do lesa, který vede, ve kterém je cesta, která vede k nám domů. Takhle to chci říct. A já bych se rád prošel do Přítkova tou cestou v lese, ale to se musíme zeptat tatínka, jestli můžeme jít na díl ven. Protože to je tak na 3 hodiny tam dojít, odpočinout si tam a jít zpátky zase. Hele, pojď to, zase bordel. Všude bordel. Přijde pořádek. No, ještě jim to říkej a bude větší. Před pořádek jsem řekl, aby... Jo, prosím tě, nežvaň. Teďko jdeme po téhle cestě a až tam dojdeme, tak se zase ozvem. Takže zatím čau. A teďko čím to vypnout? Tady. Takže já jsem tady zpátky a teď jsme v lese a u takový tý lesní školky, nebo jak se to jmenuje. A teďko projdeme tím lesem, tady po jedné cestičce a půjdeme na zahradu a pak domů. No, možná domů. Půjdeme prostě na zahradu a když nás táta pustí, tak půjdeme domů si vzít peníze a půjdeme se projít. A tamhle vidím lidi vzadu. Takže doufám, že to nejsou fanoušci. Vidíte to. A jinak mám teďko 4 odběratele dohromady a celkově všechna zhlédnutí mám nějakých 173. Takže to je takový jako dobrý. Takový, no takový střední. A my jsme to vlastně jinde, ne? No, my jsme jinde. To je jiná cesta. Au, teď jsem se zase přerazil. Takže teďko jdeme teda tady lesem. Ty vado. Všude klády a všechno možný. Teďko půjdeme lesem a půjdeme okolo rybníku. A pak půjdeme na tu zahradu. Fuj, já jsem udejchanej. A pak půjdeme na zahradu a půjdeme domů. Dobrý den. No. Dobrý den. Ale lidi. Vojto, tady je nějaká díra. Wow. Ach jo, prostě brácha. Dělej. Já půjdu teďko pozadu, aby si nebyl ve videu. Já za sebou vůbec nevidím. A takhle couvám já, protože prostě koukám do kamery a vím zhruba kudy jít. K tomu se ta kamera hodí taky. Teda ten telefon a foťák. Teď jsem málem naboural do stromu. No, už je hotovej. Tamhle vzadu je. Přestaň. Nebuď sprostej. Všude žaludy, kaštany a všechno možný. A mě bolej nohy už. Dnešní vlog je takovej daily vlog,
protože natáčím už od rána, od nějakých, no už od nějakých 8 hodin. Ne, vlastně ne. Takovej půl daily vlog. Od 12 natáčíme, nějak tak. A je, nevím kolik, protože nemám hodinky a nemůžu se teď podívat, protože nahrávám. A hodinky mám doma. Teď jdeme přes koleje a k rybníku. Pojď, Vojto. Prostě koleje, to zná každej. A já vím, Vojto, jak můžeme jít. Teď jsme sami, takže můžeme jít po kolejích. Tak, jdeme po kolejích. Tyhle ty koleje nefungují už asi 5 let, co já vím. No vlastně ne 5 let, 3 roky vlastně. No, 3 roky. Jenom občas tady prostě projede vlak, který veze zásilku do čeho to vezou, Vojto? Do teplárny, do teplárny vozej. A to ještě je zrovna dneska. Takže teď byl takový menší střih, protože mi volal táta, že máme jít na zahradu, takže teďko půjdeme rychlejš. A o těch kolejích jsem vám chtěl říct, že tyhle ty koleje tady jsou už takových dobrých 100 let, myslím, že říkali. Jo, dobrý, to je kůň jenom. Fuj, jsem se lek. Kdyby to byl vlak, tak se poslal. Ale žádný vlak, já myslím, že je to liška nebo něco takového. Liška, jo. Liška dá úplně jiný. No ale jdeme z kolejí, protože už nechci chodit po koleji a půjdeme rychlejš. Takže takhle je to lepší. A abych to dopověděl, tyhle ty koleje tady jsou takových dobrých 100 let, co jsem čet, a nefungují těch 3 roky, protože už prostě dosloužili a vlak taky už dosloužil, takže jako hrůza, protože to byl jako fakt hezký vlak. To bylo tak hezký s ním jet. To jestli bude zase ta mikulášská jízda tady, tak tam půjdu a natočím vám video, protože to je jako fakt hezký vlak. Možná, že někde ještě vyhledám fotku z mikulášské jízdy, ale to bylo asi 6 let zpátky. Jsme se tam fotili ve vlaku a různě takhle. Fuj, smrdí to tu a hovno tam je. Shit. Někdo se naštval. Oni jsem nasrali. Abych to dopověděl, tak prostě ten vlak je fakt hezký. A jestli to bude, tak tam i běžte, protože za prvý se tam můžeme potkat, a teď jede kolo, a za druhý budete mít zážitek na furt prostě. A když jste se mnou vyfotíte, tak vám to klidně třeba zaplatím. A ono to stojí nějakých 50 korun, myslím, že stojí jízda do mostu a zpátky, takže to jako není problém, kdybych vám to zaplatil. Samozřejmě, kdybyste byli, jako že se mnou vyfotíte třeba a budete si se mnou prostě povídat a budete si se mnou povídat hlavně v komentářích, ne jako furt, že tam nic není napsáno, jenom od RC Exploreru, ale ten je z Mexika, myslím, že, nebo odkud, že to je. A teďko něco pro vás z Velké Británie. When you are go to the Czech Republic, to Novosedlice, and photo with me, gratis terrain in this
rail, no prostě rails, and commented videos. A lucembursky neumím, takže smůla. Ale nebojte, já vám dám do toho i překlad, možná, když se mi to povede do lucemburštiny. I když vlastně vy tam budete mít titulky. A odkud to na mě ještě koukají? Watching my videos and like, share, subscribe and hi. A teďko česky. Takže sdílejte video, komentujte, odebírejte, no to jsem už říkal, dávejte lajky a zase někdy čau.